V dnešním videu se vydáme do Chorvatska, protože jsme našli fakt divný ubytování, kde můžeme strávit noc. V Dýně. Jo, slyšíte správně. Dneska tak jdeme přespat do Dýně. Víc bizarní už to být nemůže. Já jsem čekal, že to bude třeba 3x větší. Tak se jdeme se Sárou a Bingem zbalit a jedeme skoro 1000 km do Chorvatska. Tak pojďte s náma. Úplně nevím, co poznáte z toho nebe, ale mně přijde, jak kdyby začalo hrozně pršet, nebo jakože proč svítí sluníčko a je takové temná obloha, co to je? Každopádně, ale my tak za 5 minut přijedeme, tady někde už by to mělo být, ale jsme uprostřed ničeho. Prostě, že dobře, v pohodě, uvidíme, jak to bude vypadat. Měla by to být přímo jakože i celá pohádková vesnička, takže by tam nemělo být jenom naše ubytování, jakožto Dýně, že fakt divný ubytování, ale i ostatní, tak aspoň uvidíme i ostatní a doufáme, že tam aspoň něco bude, protože zatím jsme fakt, že uprostřed ničeho a nic tady není. Ok, měl jsem pravdu, lehce nám začalo pršet, ale jelikož venku je 35 stupňů, tak to je v pohodě. Jinak samozřejmě jedeme i s Bingem. Kde jsi Bing? Čau, hele, cestu zvládnu úplně na jedničku. Měli jsme s tím jako často problémy, že cesty v autě nezvládnou úplně dobře, ale dneska úplně v pohodě. Každopádně přijíždíme se, podívejte se na tohle. Tady taky nějaká murka. A ty tady! Tenhle to je menší než v obrázku a třeba tak 3x. Ok, na to je všechno. To je miniaturní. Já jsem čekal, že to bude třeba 3x větší. Ale dorazili jsme. Pojďme rány. Dámy a pánové, tohle tak je naše ubytování na dnešní noc. Jsme absolutně, že ale absolutně uprostřed ničeho. Fakt jako jediný, co tady je v okolí, tak je ta vesnička. Jakože pohádková vesnička, to taky udělaný. A jinak baráky nejbližší jsou až tamhle na kopci. On nebude bouřka, že ne? Já nebudu v Dýně v bouřce. Každopádně tady taky nějaký hřiště. Pojďme se ještě rychle podívat na ostatní domky, než vejdeme k nám. Já doufám, že tady nikdo není, vypadá to, že ne. Bych tady náhodou na někoho nevběh. Tady taky taková mochomůrka, která je jako o dost větší než to naše. WTF. Tady je nějaká kuchyň nebo něco podobného. Prostě. S tím, že pak tady je ještě takovýhle miniaturní jeden barák. Tak nějak vypadá, ale ten vypadá jako poměrně docela normálně. Tady máme posezení, takový jako společenský, sporák normálně, všechno, co potřebujeme, taková kuchyň. I ze dřevem, normálně grill. Hustě. Ty vole, za 15 € jste můžu koupit olivový olej. Že no, dobrý je, že vypadá, že jsme tady sami. Aspoň teď, uvidíme, jestli ještě třeba někdo přijede, ale jakoby, když jsme tady sami, vždycky to je lepší. Pojďme se teďka podívat na tu naší Dýni. Počkej, takže tady nalevo, tak tady máme posezení, který ještě nevyužijeme, ale dobře. Co je tady? Tady nám někdo nechal klacíky. Paráda. Tady máme takovýhle stan, kde si reálně už můžeme sednout, protože to je pod střechou. To je skvělý. To 100% využijem. Tady taky vchod, nejspíš, že to je vlastně jako na půl Dýně a na půl barák. Mega zvláštní na to vlastně. Ale začíná fakt hodně pršet. Bingo, fakt hodně prší, sakra, co to je? To je celý mokrý. Ne. Ty vole, tady je sova. Čau, kámo. A tady máme lehátka, který taky úplně moc nevyužijeme. A nezapomeňte dávat like a odběr. Moc mě s tím podpoříte, když dáte like a odběr. Děkuji vám.